babičky s dědou čeká takové dobrodružství. Za to, že se ztratily krávy, může dědův a babičin pes Lajko. Ale vlastně se nedivím, že se naštval, protože mu rozsedli jeho auto. Zachraňovat partu kráv po celém světě je docela legrace. I když občas to bylo taky trochu nebezpečné. Záchranná mise byla fakt velká. A jak to všechno dopadlo? Uvidíte v našem prvním dobrodružství.